seniori v Kozmicích se umí opravdu bavit a jejich tradiční společenské setkání je toho důkazem. Tady probíhá 10. ročník tradičního setkání seniorů, kdy prostě hlavně Komise pro sociální záležitosti připravila pro naše seniory takové nějaké větší posezení. Při tomto podzimním setkání vládla v sále výborná nálada, podpořená hudebními hity v podání Josefa Maleckého a jeho kapely. Když měsíc rozvíje světlo své pokraji a hvězdy řeknou, že čas je jít spát, pramínek vlasů jí ustřihnu potají. Komu no přece té, kterou bych znal. Je tady dneska vystoupení našich seniorek, které si připravili opravdu perfektní kulturní vystoupení. Zároveň tady máme dneska kapelu Josefa Maleckého, což už samo o sobě svědčí, že o zábavu bude vždycky postaráno. Oblíbený pan Melecký provázel společenské chvíle svým osobitým, milým a vtipným způsobem. Zatímco se hosté občerstvovali, napochodovali na taneční parket seniorky z Kozmic v barevných reflexních vestách a dalšími pomůckami. Jedinečnou taneční choreografií a bezchybným provedením pobavili a potěšili všechny přítomné. Za své vystoupení sklidili zasloužený potlesk. Milé nás překvapily mladší seniorky, které nacvičily pěkný program a věřím, že do budoucna se to bude stále více a více rozvíjet a třeba bude mít program samostatný tým mladší seniorky. V programu vystoupil také jubilant pan Poštulka, který zaspíval hostům známou árii z opery Nabucco. Chval ve sních za jejich jídny tání, chválme celý ten zavračný svět okolo nás. Já mu jednak bych chtěl ještě i tady tím prostřednictvím této televize poblahopřát jeho nastávajícím 85. narozeninám. Této akce se zúčastnila i nejstarší občanka obce. A dožije se v letošním roce 97 let v prosinci. Moc pěkné to je, všechno moc pěkné. Společně si pohovořit a pobavit se přijelo a přišlo téměř 100 seniorů. Přišlo nám tady dneska na pozvání asi 100 seniorů a myslím, že byli všichni spokojení. Ti nejstarší jsou takový altruističtí, že to se třeba dneska někdy nenosí, a takže abychom my mladší si z nich brali příklad. Bych chtěl hlavně poděkovat té komisi, jak už jsem zmínil v prvopočátku, pro sociální záležitosti a zároveň kulturní a sportovní komisi, že opravdu se o ty naše seniory stará, že jim prostě připravuje nádherný program a zároveň je nenechá sedět doma, ale aby přišli a mezi sebou se pobavili, protože to je to asi nejkrásnější v tom lidském životě, kdy se lidé sejdou a navzájem si povykládají. Na všech tvářích se odrážela výborná nálada, kterou si účastníci jistě odnesli i domů. Z Kozmic, Radana Doležilová.